pondělí den balíku a zásilek. Jo, to je tak hezky zabalený, jo. Já jsem vlastně po tom vánočním pečení zjistila, že mám docela nedostatek takových těch cool vykrajovátek a po Vánocích byly výprodeje, což znamená, že jsem si musela doplnit zásoby. Ježišmarja, toho je. Mám tam razítko, takhle s kompasem. Vypadá strašně dobře, že jo, kýsko. Takže na sušenky takový jako vytlačovátko. Pak co se týče vykrajovátek, tak cestovatelský letadílko. Já se těším, až budu něco asi péct. To je halloweenský, ale zároveň to je batmanovský. Ginko vilobu, protože miluju ten znak. To připomíná strašně Japonsko. Potom lišku. To je to malinká, ty bláho, to mi zase se roztečí úplně do XXL lišky. What the hell? Tak to jsem nečekala, že bude takhle velký. Tak tohle je prosím jednorožec. S tím udělám potom nějaký sušenky pro Sašku. Tohle to jsou dvě srdíčka, i když to úplně tak nevypadá, to bude na Valentína. Tady pustíka, jsou taky super, naprosto boží. Ježíš Maria, to je miniaturní oslíček, fakt jakože miniaturní, to jsem, ježíš, to je cute, to je tak cute. Pak zase obří jednorožec. Tady už potom na Vánoce, to je stromeček s hvězdičkou, žádný stromeček totiž nemám. Pak mám srdíčko se srdíčkem, tohle to je lahvička kojenecká. Tady žirafa, to jsem myslela na panáčka. Jo, a tohle je kojenecký bodíčko. To se hodí takhle k té lahvičce. A poslední věc, jo, to je ještě takhle malinký puclíčko. Podle mě už máme teďka úctyhodnou sbírku vykrajovátek. Strašně se mi ale líbí ten oslíček, ten je naprosto boží, roste malý cute. A nepadej, sakryš. A co se mi ještě líbí? A ten jednorožec je taky dobrý. Je hodně dobrý, to pusle je dobrý a to ginko se mi líbí. Všechno. Žirafa je taky cool. A vzhledem k tomu, že jsme na benefice měli nějaký volnočasový body, ještě asi tisícovku každej, tak jsem se rozhodla, že to nějakým způsobem upotřebím a měli na knihy Dobrovský nějaký akce, tak jsem toho hnedka zneužila, koupila jsem si teda, to nebyla úplně primární, to už jsem dodělávala k tomu, ale když už jsem v tom byla, tak jsem koupila tady tu menší knížičku se smutíčkama od Eli, protože už mám v podstatě skoro celou sbírku. Tohle je kuchařka, kterou jsem chtěla, kvůli který jsem to celý páchala. Japonská kuchyně, jako je jasný, že japonských kuchařek už tady mám celkem požehnaně, ale tady ta se mi strašně líbila v knihkupectví, jakým způsobem je zpracovaná. Že vypadá fakt jako, je teda v češtině, já mám jiný v angličtině, takový ty lepší. A opravdu ty obrázky a celkově to vypadá, že to je autentický, tak katsukari. Už se těším, až budeme moct jíst i jinačí věci, než jenom maso a zeleninu. I když tady vypadá to, že některé věci jsou maso a zelenina, to by možná šlo. Každopádně to vypadá strašně dobře, že japonská kuchyně, ještě čekám korejskou kuchařku, ale tam přijde úplně z jiného knihkupectví. Tady jsem k tomu přihodila komiks, který byl v akci za pár šupů, tyjo, umění války. Tyho Yuki nestrkej mi do kloktu. Ach jo. Tak tohle je takovýhle komiks umění války. Nevypadá to úplně hrozně. Myslela jsem, že z toho Honza bude nadšenější, ale byl úplně vlažný. Byla hodně s Elou a přáteli. To je jeden z těch dílů, co mi chyběl. Má to být jeden z těch nejlepších, co ona kdy vydala. A je pravda, že jako Elu sice sbírám, ale ještě jsem z ní pořád nikdy nevařila. A měla bych to napravit. Ona dělá hodně taky jako vegetariánský, veganský recepty. No a vzhledem k tomu, že jsem tam dělala velký nákup, tak jsem tam měla ještě za 20 takové časopisy. Už jsou teda vendený Lego figurky, to už si Honza postavil. Dneska bude k obědu večeři. Burger. To je vtipný, já jsme hladoví. Biohovězí mělněné masobík, jsem na to velmi zvědavá, přítel mě nádobí. Přemýšlím, že to udělám úplně na klasiku, super, jenom cibuli, kterou nevím, jestli dám najemno, že bych jako plakala, anebo ji prostě vezmu ve stroji, aby to bylo pořádně rozmělněné, jako tady to maso. Promíchám, osmahnu a udělám to s houbama portobello a k tomu udělám teda ještě avokádovou, potestujeme, jestli třeba to avokádo nespouští moje zvučníkové záchvaty. Prostě dneska testuju svůj organismus. A kde se na to? Mám ty suroviny předpřipravený. Maso nakonec vypadá jak nějaký karbonátky trošku, ale z toho ještě udělám bulky. A je to teda hodně na hrubo pokrájená cibule. Tady mám ty portobello asi houby, spíš se to bude říkat. Ocením z toho nožičky a osmahnu to na gíčku z obou stran. Jenom teda z toho nebudeme mít dva burgery, uděláme z toho taky tři poloburgery, protože nemáme dost čepiček. Pečátko na vyplnění, avokádo se solí a chili a česnekem samozřejmě. Potom tenhle ten salát, to je roko varianta, která je taková krásná kadeřavá. Gíčko, to je na to smažení a ještě tady horčice, taková americká, která je bez cukru, takže ji můžeme použít. Jipí! Už se to smaží. Vypadá to teda náramně. Tak dobré chutnat výborně. Čau, strašně hlad. Já myslím, že to vypadá naprosto famózně.
Doufám, že to bude dobrý, ale musíme to asi jít příborem, protože to nejde úplně spojit. Místo hřišku, to někdo se rozpadá byt. Místo hřišku mám rajčata a tady vytekla spousta šťávy, ty bláho. Mňom, je to avokádičko. Co to tady děje? Ty mrcho nevěrná. Jak dělá? Já nic, maminko. Já nic. Ty jsi nic nedělá, Juki. Ty jsi takhle prodala hnedka, jo. Teďka, máma, já jsem si to spletla, ono to je stejný barvy. Já jsem chtěla, že co jdou také na polštáři, no to je podobný. Tak. Co? Juki se. Ty mi takhle uděláš, já jsem takhle jako zradila. Karašo, pak já, takový večer. V podstatě teďka je 14:45, už středa. Zastává na 7 do práce, já až naštěstí na 9. Čtvrt na jednu, lásko. Ne, to ne. Mám tady žehlí. Koukáme na 90 Days Fiancé. A já teda se snažím stříhat video Final Fantasy na zítřek. Tak uvidíme. Venko pěkný kentus, tam bych fakt nechtěla. Ale vevnitř připravuju kuře se zeleninou, kořenovou, plus teda šalotka. rozmarín. A vypadá to strašně na mě, jako kdybych to kuře korunovala a dám ho teďka do trouby zapec. A už se těším, jsme se hladoví, jako vždycky, to je takový, jako tím vždycky začínáme každou část s vlogem. Jsme hladoví, tak si děláme jídlo konečně. Zítra si půjdu vyzvrát Just Dance a už mi i přišlo, tady to si ho nevšímejte, to jsou moje jenom předobjednávky, jsem trošku, Little Nightmares, to patří na streamy samozřejmě. A tahle to jsou dvě hry, které strašně chci na Switche, takže to budou moje další dvě switchové Origo hry. Teda Origo, ne, že bych neměla Origo, ale takhle vlastně mám učený, takhle jsem to chtěla říct. A už mi i přišlo, že si můžu vyzvednout tyhle ty dva krasavce. Tak to se na to zhrá, jak budou vypadat. A kam je taky dáme? Přede mnou jsou suroviny na Caesar salát, který musíme trošičku upravit do Whole 30 podoby. Kuřecí maso to zůstane nezměněný, to si necháme takhle na závěr. Salát taky naprostá pohoda, vomiju, oberu od ty hnusný listy po krajem. Ale co bude muset trošku upravovat je dressing, který běžně teda na to potřebuje majonézu, takže budeme dneska poprvé zkoušet Whole 30 majonézu z vejce a olivového oleje. Tak se na to zvedá, jak to dopadne. Budeme to dochucovat trošku tady ty hořčice. Ančovičky jsou naprosto v pořádku i do Whole 30, tady máme česnek, citron, hrušku, protože my to většinou kombinujeme jako hruška a brusinky, taková jako sladká věc ještě dovnitř, ale momentálně nemáme žádný brusinky, co by nebyly slazený, takže se dneska musíme obejít bez nich. Sušený droždí, plátkový, což budeme nahrazovat tím parmazán a sůl a pepř. Takže jsem zvědavá, jak to bude chutnat a už máme hlad a měli bychom se sebou hodit, takže na to. Tohle je naše nádoba s nejužším hadlem, do který se vejde polený mixer, takže teďka ještě 200 gramů olivového oleje, se na to zvědala teda, toho bude to pořádný masakr. A používáme teda celý vejce, sůl, pepř. Já jsem se zarazila, jestli jsem nepřetáhla, já jsem tady začala povídat, co tam je všechno dohromady a zapomněla, ale přesně, trošku jsem ukápla, ale přesně. Takže tady z toho množství uděláme cca 10 lžic, doufám teda, majonézy. Sundej z toho ten hadr. Tak. Drž to začistíš a na co nejmenší rychlost. Tam ještě jedno trošku hořčice. Tak a tady máme naši první majonézu. A příště to asi nebudeme dělat z toho extra panenskýho. Oni říkají, že to máme dělat z nějakého méně kvalitního, který není tak cítit po olivách. Takže je to takové hodně olivové, ale není to špatný a dá se to použít. No, máš to broučko. Já jsi tam vzal. Mám oranžovým tom, nevím, jsme ho někde přetáhla s nějakou berínkou nejspíš. Tak, majonéza je teda jak čtaš ready, i když nechutná. Lásko! Sorry, tohle jsem se pak nevěděl. Já tady vždycky začnu něco totiž povídat a on do toho začne mačkat past, tak protože ho dál vyprošit. Ano, dala jsem ti úkol. Majonéza teda jak čtaš ready, salát, tady mezi tím jsem připravovala, sundala jsem ty okrajové listy, opláchla, teďka to rozdělu na právě jednotlivý ty listy a okrájím to asi na takovou velikost. A Honza jde nakrájet maso na kostičky, dvě prsa kuřecí. Já to tady ještě dokrájem a pak jdu udělat něco jako tu zálivku, která bude trošku ochuzená, protože přece jenom ten parmezán a počistr a tak, ale uvidíme, snad to bude dobrý. Tak já mám pokrájenou, to je zbožňuji tohle z toho salátovou mísu.
Ale teď jsem si uvědomila, že vlastně tam bude chybět i ten toasták, takže to bude hodně oškubaný Caesar salát. A udělám si zálivku teďka v téhle krásné mističce s Chipem a Dalem, kterou jsem dostala od Susky k Vánocům. Okamžik pravdy. Pět lžic domácí majonézy, sůl, pepř. Tady to jsou dvě lžičky lahutkového droždí. Tady je lžička tý americký hořčice, bez cukru teda. 2,5 až 3 stroužky česneku. Tady dvě sardelky ančoviček. A jo, citron, zapomněla jsem říct. Citron, cca. Jako oni vždycky říkají z půlky citronu, ale když to tam dáte, tak je tam citronový. A ještě sůl, pepř. A doufám, že mě slyšíte, přesto jsme říct si na to. Přátelé, není to vůbec dým. Je to poměrně slaný a rybičkový pohančovička. Na to, že to je prostě varianta bez všeho dobrýho. Ne, že by ty ostatní věci nebyly dobrý, ale prostě všechno, co dělá Caesar salát, Caesar salátem, si myslím, což je parmezán a toasty. Tak si myslím, že to bude dobrý. Tada! Promícháno, ještě jsem zasypala trošku lahutkovýho droždí, vidličky a jde se jíst. Jen co jsem se sedla, tak mě okina obsadila. To je prostě moje lepkytka. Každopádně, dneska sice byl volný den, ale my jsme v podstatě většinu toho dne prouklízeli. Je pravda, že jsme chvilku hráli na Switchi tu novou cvičící hru, ale to bylo opravdu tak 15 minut každý, takže toho se moc nepočítá, jinak se tady uklízelo, ale už to tady vypadá trošku žitelně, rozhodně víc než na začátku roku a ještě pár věcí, pár klavic od sebe, trošku to tady ještě srovnáme a už to tady bude v rámci možností prima. Chtěli jsme toho stihnout mnohem víc, ale nakonec jsme stihli jenom zajet do X-Zonu, vyzvednout tam další pohybovou hru, Just Dance 2021, mám to obráceně, 2021, což znamená, že to už je druhá pohybová hra letošního roku. To už něco znamená, ale to hlavní, co jsem tam zvedávala, byly tady ty dvě husté figurky. Kiska, já to asi nedokážu s tebou ukázat, já to potom ještě ukážu zvlášť, ale figurka Aeris. Figurka Claude. Jako... A docela slušný prachy. Stále jedna 1400 nebo 1500 a druhá 1300, něco takového. Prostě jakože za takovou cenu naprosto super figurky. Já se ještě teďka vybavím. Nejdřív teda Aerith se svou hustou tyčí. Takhle teda vypadá Aerith. Vypadá na tom foťáku trošku líp. No má jako jich strašně úzký obličej v reálu, ale tady to trošku rozšiřuje ten poťák, tak to je porálík, jo. Ale má úplně boží bundičku a vlásky. Není to úplně detailní nějaký extra, ale zase za tu cenu si myslím, že je to naprosto super boží. Má takhle hezky dokřivo nožičky daný. Má k tomu i stojánek, takže se teoreticky, kdybych měla obě dvě ruce, tak to dokážu v pohodě postavit. A ještě k tomu má, už jsem jí složila tvojí tyč, která teoreticky patří takhle k ní sem do ruky. Že hodně dobrý. Si to představte, že to tam drží, a to ještě poskládám. Že podle toho by se dal krásně dělat cosplay. Pánk hezká. Tak, Aeris už stojí. A tady se mu se skládala Clouda. Bylo docela masakrální mu tam narvat tu ruku jeď meče. Párkrát mi spadnul na hlavu jako do klína naštěstí a zamotal se mi do svetru. Těma vlasama střepatýma. A ten je teda mi přijde trošku kvalitnější než ta Aeris, když ten meč je takový fairway, trošku jsem se bála, že ho vohnu zlomím. U Aeris jsem měla trošku problém, že ona jak tam má tu tyč, tak se musí strčit do její ruky, která to uzavírá palcem, který je takový skoro až vykloubený potom byl ve chvíli, kdy jsem to tam narvala, ale tak dobrý. Vydržela to holka, na pohotovost nepůjdeme a trošku odstácí ouška. Tady je Claude plné krásy. Postavený. Jako takhle postavený pady naprosto božský. V poličce si budou výjímat. Jsi připravený na zapadání prachem? Tak. Jeho. Celkem používaný meč. Ikonický. No a je na čase se zahrát tu osmičku, ne? Když už mám tady i postavičky. Co pro ní udělá můj přítel? Podívá se jí pod sukni tu. Jsem se tě pěl, jestli tam je dutý nebo ne. A je to tam dutý? Ne, není. Není, a co tam má? Tam nic není. Fakt tam má kalhotky. To jsi nekoukla? Ne, jako mě to vůbec nenapadlo jí koukat na kalhotky. Tak si to prohlídnu, ne? Pořádně, jak to vypadá. Dneska měl být krásný den. Teďka to sluníčko moc nevidím, ale i tak to není úplně zima špatný. Zima je dnušně. Není zima, je trošku zatažíno, ale není to nic hroznýho. Vyrazili jsme do Prokopského údolí
ale šli jsme nějak blbě od zastávky, protože jsem čuměla do mobilu. Takže teďka hledáme nějak cestu zpátky. Cesta je teda taková celá kluská. On se původně chtěl jít po cestě, ale když šel asi 3 metry jako při posránek, tak se rozhodl, že půjde se mnou tady v poliste. On prostě vždycky na to spůjde nudy. Před námi je Dalajský potok. My jsme nějaký bez energie. Je fakt, že už je po obědě. Já jsem měla poslední snídani a ta hruška to úplně nezachraňuje. Ještě máme mandarin. Ale sluníčko, vidíte? Tyba, jak je dlouhý ten kopec. Nehorázně. Poprvé taky používáme tohle Nintendo Switch powerbanku, která by měla být strašně rychle nabíjecí. Ale taky to je velká kráva. Nejde jsme nechali ty boby. Kdyby třeba tamhle ten kopeček, nebo tady ten sešup byl zasněžený, tak to je docela masakrální. A dole by se ale musela trefit do toho tunelu. Jako tahle ta zimní cesta je docela jamy. Riskuju a chodím po svahu. Vláček. Tímhle pojedeme zpátky domů. Tady šel někdo po bahně. Kropat. Já to mám celkem dobrý. Já jsem zachytla olišejník. Pomoc. Pomoc. Jaký pěkný stopy v hnědý mám. Určitě se to po mně hodíš. Ty boho. Hovno no, na cestě. Šikovnej, šikovnej. Jde si někam. Teďka tady otročí. Opět tady mandarinky, protože já mám zasraný ruce jak prase. Já jsem tak radši dal ruce do hovna, než já bych sama. Tak kdybyste chtěli náhodou vědět nějaký trik, jak se vyhnou práce. My jsme teďka strašně rozmazlený, co se týče mandarinek. Že si kupujeme klementínky asi za 70 nebo 80 korun kubedínku půlkilovou. A to jsou úplně výborný mandarinky. Sladoučký, skvělý, bezpeckový. A teďka cokoliv jiného. Za prvé se to hnedka zkazí, tady ty jsme museli polovno vyházet. Či byly nějaké ještě fakci, jak se zkazily. Ale prostě jsou většinou kyselý, když byly, s peckama. Když byly fakci, tak jsme měli sežrat první. Že jsme chtěli první sežrat ty klementínky. A kolik vůbec nejsou sladký. Takový nějaký sladký. A je dobrá mandarinka. Fakci, no. To není přírodní bahená rezervace, to je jenom přírodní rezervace. Další záběr bude kamera celá od bahna. Moje nohavice jsou už docela zesraný a boty taky růžový nejsou úplně nejlepší na takovýhle turizmu. Já jsem říkala, že bude ještě svítit sluníčko. To je to čím dál tím lepší ta cesta. Fakt, že jo. Dnešní vlog bude o tom, jak ukazuju blátivou cestu. Já se bojím, lásko, že tam spadneme, že nám to podjede. Drž se po to. Drž se po to pořádně. Jako už je to. Střežený prostor, jste zakázán. Pustí. Ten osnutý drát nahoru. Ale to ti tam křiplo, že jo? Bylo nechutný. Za chvilku zapadá slunko, doufám, že teda stihneme ještě jezero a labutě. Jdeme úplně božskou částí. Doufám, že dole už narazíme na labutě. Aha. Já půjdeme se podívat. Neběhej, nedej bože, budeš mít svaly. Ne, neběhej, to spadne tím. Mapa ukazuje tuhle cestu, že mám jít k labutím. Jako really? Ne, to není zase tak hrozný. Není to zase tak hrozný. Není to vůbec 45 stupňový kopec, co si předtím nechtěla svičet na saních. Tohle není ani omylem. Vyndej si ruce z kapes. Nebo do tebe kopnu, aby se začal kutálet. Jsme asi blbě, labuťa budou pod náma. Chci má jít tudyma, ale já si vůbec netroufám tudyma, já se úplně bojím. Ne, Kačinka tu nepůjde. Kačinka se to obejde. Já si taky přestávám být úplně jistá, jestli jdeme správně. Nevím, kudy nás to předtím táhla ta navigace, ale teď jsme v takovýchhle hustých skalách. A doufám, že jsem se to naměřila na správný jezírko. Jsme tu. Yeah. Za to? No. Jak se ti líbila dnešní procházka? Nic má. Už se nikam nepůjdeš. To je hezký. Jdeme na vlak, jestli to teda stíháme. Jinak jdeme na autobus.
Tak nic, jsme se flákali, musíme na autobus. Ty krása, dobře se mi vmrží foťák. Wow, tak nějaký efekt. No, už je to lepší. Jsme každopádně před chvilinkou dorazili domů, venku teda už začala být zima, což je asi poznat tom foťáku, že se ještě neaklimatizoval. A já teďka narychlo dělám něco k snědku, protože stejně se ještě chystáme do Globusu a nemáme už moc času, bývají 2 hodiny do zavíračky, takže je to jenom taková rychlovka, brambory a ryba. Ale řekla jsem si, že k tomu ochutnáme tu nakládanou řetky v korejsku, co jsem před 14 dny nakládala. Jsem na to zvedala, smrdí to teda jak kimchi, to teda pak jako dost. A už je možná dala hodně. Hodně zázorový, možná až moc, ale taky křupavý to, příjemně křupavý, ale to hodně připomíná kimchi, či je to podobně naložený jako kimchi opravdu. A je to dobrý? To lepší? Tohle je výsledek, mě na to že to vypadá barevně, protože Honze odmítá i strukulu. Výborný. Je to výborný, jak ti chutná ta řetka? To je úplně super. Fakt? Mě už jako nebaví jíst takový to suchý brambory, jo, maso, jo, to je to vlastně úplně kocka. Jo, nákup za 14 set a moc toho tady není, v podstatě polovina stolu. Na druhou stranu je spousta z toho bio kvalita, což trošku prodražuje. Další část je prostě něco, co bude mít na dlouho, třeba tohle z toho gíčko a tohle z toho bylo hustý kauf, tohle z toho stálo 200. Potom nějaký další věc jako batáty, ty jsme si vzali, vybrali jsme si speciální batát. Batát Lochnesku. Zase Alnatura, tady to bylo strašně dobrý, takže to si budeme od teď kupovat pravidelně. Všechny barvy, jablíček, máme červený, zelený, žlutý, květák. Já nevím, kde se to stalo, ale květáky stojí prostě 50 Kč za tady tu hlavu. Nepamatuju si, že by to někdy bylo takhle drahý, ale hold, teďka květáky stojí taky prachy. Jsem teďka musel vysvětlovat Honzovi, jaký rozdíl mezi kokosovou vodou a kokosovým mlíkem. On si myslel, že totiž kokosový mlíko, když rozkliknete nebo rozendřete kokos, tak vám z toho vyteče kokosový mlíko. Tak jsme se mu to museli vsadit, aby to za něco stálo a vyhrála jsem konečně po dlouhý době. Asi nejdražší položka na celém nákupu, kterou si tam nenápadně Honza propašoval. Sušený ovoce. Čau, baby. Operace v kokos dopadla skoro úspěšně. Honza teda to začala otvírat dřív, než jsem stihla vytáhnout kameru. Kokos je naprosto v pohodě, čerstvoučky, to se mi snad někdy nepovedlo to stihnout na čas, aby se ten kokos vevnitř neskazil. A viděli jsme tipy na YouTube návodech, že to máme dát zamrazit a potom, že to bude od toho v pohodě, na hoďku až je. To chceme vyzkoušet. Protože 20 cm odchlípla, je to moc dobrý, ale pak už to nechce, už je to fakt jako pevně k tomu přitisklý, tak to zkusíme tím mrazem povolit. Kisko, ty se tam vejdeš? Ty je malinká, ty už na tebe. Jsi velká kočička. Veliká kočička. Brustomila. Víte, proč je kokos tak levný, když ho kupujete ještě v plodu? Protože prostě se do něj nedostanete. Vůbec nám to nefunguje podle toho videonávodu. Nejde to od toho, nevím, jestli jsem to nepřehnal s tím mražením. Kokosová zmrzlina, jo. No, ale taková nedobytná. Po rozmrznutí už to jde. Ne, skvěle, ale líp. Cool. To je v podstatě moje momentální bounty tyčinka. Tak mi chybí, ale tohle to docela nahrazuje. Tady se peče ve velkým. Dělám zase tu omáčku romanesco z pečených paprik a rajčat. Tady to jsou teda pečená řepa, kterou musím spotřebovat, takže se tady dělá ještě vedle. Tady jsme pekli kuličky z tuňáka a rozmletých smlčitvých semínek. Začínáme sledovat Sweet Home. Segra ze mnou posílá fotky štíněte, který by měla mít tak za měsíc, už by měl být k odběru. A tohle stojí, myslím, že Aaron nebo Alan, něco takového, nevím teďka jméno. Ale už se na toho popíka těším, víte, jak rostomilej. To je cute. Těším se na pejska. Jinak tohle je důsledek toho, že nemůžeme mít sladký, nebo aspoň já. Protože já si dávám vždycky něco sladkého jako na závěr po jídle. Nějak potřebuju zakončit to jídlo, takže je tady hromada mandarinek. Tady na ty jsme narazili, to jsou klementinky z košíku, který stojí běžně asi kolem 70 Kč, a teďka byly za 54-55 Kč, tak jsem koupal mnou dvoje. Takže tady máme hromadu mandarinek, ale já si myslím, že za 3 dny, když se tady podívám, tak už tady bude totálka prázdno.
A tady jenom jsem dokoupila ještě nějaký ovoce, který taky spotřebáme jak na běžícím páse. A takhle nějak vypadá lednice. Spotřebáme strašný kvanta jídla, strašný kvanta teda masa na naše poměry, teda aspoň jako Honzovi to asi vyhovuje. Já jsem z toho trošku nešťastná. Tohle je, prosím, police, kterou nesmíme, jo? Tady máme mlíko, který nesmíme, to je všechno zavřený. Tady to mlíko kokosový, to má cukr, takže to taky nemůžeme. Tady to ještě šání, že jsme nestihli pít na Silvestra. Tady v téhle police taky skoro nic nemůžeme, tady to můžu. Můžeme. Tady inčovičky. Všechno zbytek a tady to americkou. Jinak všechny ostatní, no, no, no. A nahoře. Citrony, limety, radši to je protlak, to je všechno v pohodě. Tady je teda hromada vajec, různý takové houby, tady to jsou ty portobioty, nám strašně chutné, jak jsem koupila další. Tam jsou ještě zadu žampiony, tady různý bylinky, tady petržel, tady vedle rozmarin, jestli se nepletu, rajčata, klasický velký, malý. Furt jsem neudělala kimči, takže tady mám furt pekinský zelí, kokosovou pany, vzadu ta nakládaná řetkev. Tady nahoře ještě teda jíčko, sušený rajčata, ta velková pomazánka a pesto, který nemá sýr v sobě a je taky v pohodě pro nás. A zadní část, tam se jenom naložená jakoby kyselý zelí a sádlo, ale to nepoužíváme teďka. Tady to taky nepoužíváme. To jsou všechno, to jsou jako to, co je mimo dosah, tak aby jsme na to nekoukali. I když jako mě tady to moc naláká, dala bych si kafe. Čuchíčkem, ale ostatní věci, jako co jsou v lednici, nejsou tak zajímavé, aby mě lákaly a všechno ostatní, toho jsme se zbavili. Tady jsem prostě nějaký nový karotky, hezký, mladý, kokosový mlíko. Kuře to čekám, až Honza naporcuje, aby jsme mohli něco zamrazit a něco nechat. Tohle to je prázdný tam chudák pecorino sýr, ono se teďka to zamlžuje, že jsem otevřela lednici. Pecorino sýr, který čeká, až zase budeme muset jíst mléční výrobky. Tady to je sice masová věc, ale musím někam dávat zeleninu. Zeleninu prostě musím spát všude. Tady jsem koupila nějaký kulčí stehna, potom nějaké vepřové řízky, okurka, cukety, to je prostě, potom jsou asi těstoviny v podstatě. Tady mám zelí, červený hlávku, tam musím ještě něco s ním zase vyset. Tady půlka celeru ještě z těch dvou, co mám zásob podobně. A ještě spodní šupíček, tam teďka ještě je paprika, květák, jarní cibulka, porek, celerová nať, tamhle fenikl, jedna ještě zbyla mrkev z té krabičky farmářský, petržel, já teďka tam není pořádně vidět, a máslovou dýně jsem ještě koupila. Takže tohle je momentální stav. A už je trošku na moje furt vařit, ale dobře žijem. Plán na dnešní večer. Konečně rozestavíme tohle pucle. Je to jenom pětistovka, takže do zítřka hotový? A je 11:30 mimochodem. A do toho koukáme na nějakou výplňovku na Netflixu. Co jsi to tam dal? Nějaký Dragaze, We Can Be Heroes. We Can Be Heroes, super. Tak jdem hrát. I tam vlastně hraje Mando. Stejně jako tady jdeme. To je docela tematický, ne? Dnešní progres. Venku je úplně přenádherný zimní den. Fakt jako úplně učebnicový nádherný. Zvedáme to náladu o 300%. Rozhodně proti včerejšku, kdyby mi bylo blbě. Ale dneska se tady vaří, teda peče a teda bude. A tady dám maso, který konečně teda nepracoval, z tohohle udělám polívku, že tady z těch kůží, tady to dám na nějaký jiné jídlo a tady to tam teďka nechám opět společně se zeleninkou, která je strašně krásně barevně. Kysa má dneska strašný roupy. Lítá tady, dostala teda au, ty mrcho, nesekej! No, si myslím, že to je olovní. No, teď musíš tam. Tady přišly totiž dvě krabice, dva balíky. A teď v tom lítá. No, jasně to hodila dovnitř, baby. Musíš tady, kuky. Dovnitř. Au. jau. Tyhle, au. To má drápy, au. Na to kouká, jak ty jo. Kdyby tomu nevěřila. No, ty jsi tomu pomohl. Ale dobrý, takový to skočení do vody, už se nebojí. Plav. To možná mě to stívat. Výborný. Co jsi tu dělal? Tak jo no, tak tady budeme mít pufíky. No, pohodě, v pořádku. Když Honza viděl, že ten Cloud a Aerith má ještě v kolekci Sephirotha, který teda na X-Zonu neměli, tak prostě, nevím, asi nějaký OCD, musí to mít prostě kompletní. Takže hnedka objednal ještě Sephirotha, jo, takže dorazila dneska ještě figurka Sephirotha, takže tam je komplet a už absolutně nevím, kam to dáme. Yuki, vypadá celý a vypadá líp jak na obrázku teda. Tyjo, ty stříbrný vlasy, jak se mu lesknou.
Nevím, musím sundat něco, má nějaký plášť ještě ochranej. Ale ty vlasy, koukejte na to háro, to dám trošku na denní světlo. Ohohohoho. Jak mu vlajou. Kalhoty má, ano. Oblečej, zase má nos jak to. Takový špičatej. V podstatě, kdybychom jim zakryli vlasy, tak vypadají všechny ty postavy. Všechny stejně, mají všechny stejný ksik, stejný obličej. No. To je v podstatě Aerys, Cloud a Sephiroth. Mají stejný obličej a pak jim dali jenom jiný vlasy, ale je to fešák. Přímě teda moc nevím, kam toho Sephirotha umístíme, protože se koukněte na dílku jeho vybaveníčka. A ještě jednu radost jsem si dneska udělala. Byla jsem si vyzvednout kytičky z Dejmy pokojovku. Objednala jsem si evidentně špatnou velikost tady toho květináče, ale to nevadí, já tady mám květináčů celkem dost, já to nějak vymyslím. A koukám, že i tady to jsem to úplně nevychytala. Jsem si myslela, že kupuju menší ty květináče. Sakrble, ale tady to se mi strašně líbí, že vypadá jak srdíčko. A poslední kytička, ta je trošku větší, jsem je zasekla. Jsem si říkala, že by se strašně hodila do toho unicorna. Ty je teďka prázdný, když mi odešla ta vánoční hvězda. Jený v tom odporuj, ty jo. Tak se jí to docela líbí, ne? Kouká, to pro ní neví, jestli zajímavý, ne? Jo, kýsko.